Čau lidi, já vás zdravím u nového videa. Jak vidíte, proč to nejde? No dobrý. Tak dneska natáčím přímo obrazovku, natáčím na malej klasicky, ale natáčím obrazovku z mobilu. Dneska tady máme Fortnite Live Event, takže já ještě pustím zvuk k tomu. A asi jste si všimli, že už nemám no skin, jo, a teď vám to jen tak neukážu. Je to kvůli tomu, že youtuber jménem Cyberfruit, já vám to tady řeknu, což je vlastně můj kamarád Michal, tak mi ho giftnul. Takže aspoň tady máte jeho kanál, dejte mu odběr a doufám, že se vám tohle video bude líbit. Jestli ho nestihnu natočit, teda jestli se mi nenatočí na Redmi 7a, jakože se mi vypne natáčení kvůli úložišti, což je možný. Tak tady mám, ještě ukážu to takhle, Samsung. Teď tam jsem já vidět. Dára. Takže můžu ještě něco dotočit, když tak. Já ještě rychle si tady u toho odepíšu na Messengeru. Jo, a ještě můžete vidět tady ten backpack na zádech, to mi taky giftnul youtuber jménem Cyberfruit. A víte co, já ho tady rovnou najdu na YouTube. Pardon. Co? Proč nemůžu najít? Aha, jsem to napsal blbě. Tady. Cyberfruit, takhle. 19 odběratelů, 14 videí. A Fortnite, jo, to je ode mě vlastně, tady to video. Si pamatuju, to bylo ale neúspěšný. A jdu ještě dál odepsat. Já se omlouvám, že tady si píšu s bráchou, ale... foto, že točím video. Tak přátelé, nevím, kdy to začíná, ale je 21.54, takže za 6 minut by to mělo začínat. To se to houpe celý. Jo, přátelé, jinak s těma smazanýma videama. Dneska u mě byl můj editor a... nějak jsme to řešili, ale nikdo nic zatím neví, jak to se mi nikdy nepovedlo, jak to je, takže nevím zatím. Každopádně heslo od kanálu je změněný, takže by to mělo být dobře zabezpečený zatím. Jak borci. Ticho. Hej, tak jako, kdy už to bude, konečně? No, to je jedno, přátelé. Stojí. No, řeknu vám ještě jednu jakou věc, tady co jsem našel, konečně. To je tato věc. Po dlouhé době jsem ji konečně našel a už mě to tu jako nebaví. Je 21.56 a stále nic, tě. Protože já nevím, v kolik to začíná. Takže tak. Tak přátelé, teď si píšu
s Michalem neboli s Kyberfruidem, co mi gipnul tenhle skin a backpack. A říká mi, že mám počkat ještě 9 minut, že pak to začne. Takže tak. Tak přátelé, Michalovi jsem tady napsal, jestli ho můžu ukázat do videa. Tak tady teďka, moment, já se podívám, kam až to můžu ukázat. Tady. Tak už za 6 minut, OK. Jo, neptejte se, proč je tam to srdce, jo. Prostě jenom je strašná inteligence, takže můžeme udělat. Začíná to... Sakra, zaostři. 22.05. Takže počkáme zatím. Přátelé. 22.00. A přeje vám Kyberfruit hezkou zábavu. Takže tak. To je asi všechno teď. Tak chce se legže spadl mimo tu, mimo korunní komplex. Je to mega divný, jak tady nejsou ty. Já se těším na to, jak až odbouchne to UFO. Tady je někde vchod do toho, je do toho podzemí. Já bych mohl asi zhasnout světlo, co? Tyvě, už bych vytěžil tu sedačku, já mám teď 2000 goldů. Tady bych zase střílil boty, ty vole, já už jsem úplně hotovej. A hlavně chci, aby už byl ten live event, ty vole, protože už mě to nebaví, tudy se nedá být. Skvělý. Dvě. Co? Moment. O tomhle nevím. Teď si nedělám prdě. Proč nemůžu? Výborně. O tomhle reálně nevím teďka. Ty měl být týpe. Jo, vyskočil už. Jak vysko, jo. Ti bych to dal? Yes. Nekecej. Přátelé, na takovou tu rychlost, aby mě to tu trošku aspoň bavilo a ne čumět prostě na korný komplex bez čestek a takhle, tak si aspoň dáme ne moji oblíbenou hru, ale prostě když trpíte depresem a nemáte co dělat, tak tohle je motivace. Jdeme někoho vyhlásit pořádně. Ne! To jste neviděli. Vůbec. Mám teď 100% využití procesoru a je to trošku blbý, nevadí. Tak a tohle video už má přes 10 minut, já musím něco vystříhat z toho. A takové, jestli se mi to vypne, jak budu fakt na straně, budu to muset prohodit rychle. Budu tam muset dát prostě Samsung a budu z toho dvě videa, no. To, co se dá dělat. Je 22... Jo, nekecej. Je 22.03. No, to je všechno. Prostě je 22.03. Ne! Tak to jsem úplný kreten! 727. Jo, pardon za ty sprostý slova, ale prostě uher. Kdo z vás nemluví sprostě uher, tyjo? To na ten nejde, jako. No, u Minecraftu. No, když vás v noci zabije skeleton a vy zrovna jdete z nějaký pořádný jeskyně domů, nalutěný, tak si myslím, že jaký jste sprostý. Ticho. Pohoda. To si... Dobře. Jdem zpátky na Fortnite. Přátelé. Seká se mi to. Jdu rychle vypnout tady tu pravinu. Myslím tím slitr EO. Nevím vůbec, co se tu děje. Snímá mi to pořádně kamera. Každopádně asi to začíná nějak. Já tady ještě udělám toto a všem pošlu toto. A ještě ukážu, co to... OK. Seká se to úplně, mě to vytáčí.
co dělám tady. What the fuck? Co ty úplně švihlý ufa. Teď mě to neostří do hajz. Kámo, zaostří pořádně. Ty týpci tady mě jsou. Oh, dobrý. Já možná vlastně, třeba to pomůže. Zkusíme. Trošku možná. Asi jo, malinko to pomohlo. Tak necháme zhasnout to. Už máme mega dlouhý video. Víte, co tady mám dělat? To je nějaká pevně. Mám tam jít? Hoši, kam mám jít? Já fakt nevím reálně. To vypadá mega hustě. No jděte do toho, já jdu taky už. Já oni běží zpátky, proč? Já reálně nevím. Já jako jiný vůl tam skočím. Tady asi jo, půjde tady tancovat. Ach jo, to dělat nebudu. Fuj, to vůbec neostří. Teď to reálně, co to je? Možná kdybych čet dole ty kraviny, tak by to bylo. Kdybych věděl, co mám dělat. Nebo co se děje. Tady ty úplně, ufa, jsem nenáviděl. Ve hrách vždycky. Tak to bude spousta lidí. Nech mě tu. Jo. Ty mě zaskočilo, sakra. Nech mě more, bejt. Jo, jinak tahle věta neměla nikoho urazit, jo, to jsem řekl jen tak ve vtipu. Takže neberem to vážně. To je všechno, co to bere z korny komplexu, ne? Vypadá to jako tak. Co tam je? Chci to zkusit. Všechno chci zkusit. Krása. Tohle, to jsou věci z korny komplexu, prosím vás. Jo, je, tam byl ten traktor, ten... Yes, tak to je z korny komplexu, to bylo. Já bych mohl přijít už na ty krávy něco. To je právě mega hustě. Kam šli všichni? Jo, aha, už vím kam. Prosím, už tam chci bejt. Už to video je hrozně dlouhý. Já už chci vidět, jak korny komplex poletí někam. Oha, nemusím držet Včko. No i když. Pro lepší pocit. A držím. Boost. Píchnu na shift. Au. To mám jako porážet, nebo ne? Pardon, teď jsem zapomněl. Jsem něco šéfil jinýho. Safe for now. Jakej safe? Auto. Dej mi auto. Letím. Já teda věřu. To neostří, já to furt zaostří, ale neostří to. Na to dejte tohle videa aspoň 10 lajků. Aspoň, nebo víte co, dejte tohle videa 6 lajků. A já se pokusím hrát na normální obrazovce. Nahrávat na obrazovce. A tryhard ve Fortnite, protože jsem dneska dal win konečně. Dlouhou domů se mi to nepodařilo. Ha. Co to je za blbost, ty vole. Oh shit, ty vole. Už tam chci jít. Počkej, já jsem první, teď až mi to došlo. Ne. No tak teď jsem úplně, ježíš, já jsem se ale, že to spadne, ne. Ty krása, to mi nedělají počítači. Jako mám 100% vytížený procesor. Grafika, ta není na 100%. Uvidím to korný komplex. Jak jde pryč. Chci vědět, jak vybuchne to UFO. Dobře, už budu sticha. Kdyby to ostřilo ještě. Ještě
ještě streamovat na Instagram bych to mohl. Tohle to video je extra dlouhý. Se klepu, že to nebude fungovat. To vybouchne nebo co? Co to je? Kámo. Já jsem hotovej. Já chci, aby se něco stalo. A. Au. Au. Důvod z toho, pryč. Do toho všichni skáčou prostě jen tak. Kámo, co to je, tyho? 15 minut to má trvat. 15 minut bude mít tak video, podle mě teď. Nevím. Nevím, jak to bude prostříhaný. To je co zajímavá šovinu, ty vole. No hoši, já vám posílám srdce. Au. Rychlost. Nebo fest. To je rychlost, ne? Já fakt nevím teď. Možná to tam nebylo, já se pletu úplně, ale... Teď budu já, že jo? Tohle miluju ve filmech. Sáče tam někdo? Ne, tam nejde skočit. Tak co korunní komplex? Poletí? Ať už vypadne. Pojď. Já to chci vidět. To je vole chvilka napětí. Co říct? 2 minuty. Co to je? To je jako kdy vyletí korný komplex, nebo co? Tak se musím podívat, jestli mám na Samsungu nabitou, jo dobrý, baterku. Protože to video už je extrémně dlouhý a já čekám, že to za chvilku se vypne kvůli úložišti. Ale jako klipu chceš, aby se to nevyplo, protože já chci prostě točit na jeden mobil celou dobu. Když zase Samsung by víc ostřil, ale jako... Nevadí. Pojďte, ať už to je sakra. Moment, já si vůbec nekoukám za sebe, teď až mi to došlo. Co se tu děje? Takhle korunní komplex. Jede pryč, jak všichni skáčou. Joha. Jo, jak se to seklo, já jsem si takhle... Hej, to vypadá úplně epicky. To je strop. Vole, jak se to seká, už to bude vytáčet. Ufo. Ty krávo, to vypadá extrémně hezky. Škoda, ten na tom mobilu vypadá tak, jak to tam vypadá. Ufo, pojď, vybouchni. Já chci, aby tohle UFO vybouchlo a už se sem nikdy nevrátilo. Do Fortniteu. 26, 25, 24, 23, 22, 21. Už mě to nebaví. Dobře, nebudu už mluvit a nechám vás v klidu se na to koukat. Pět, čtyři, tři, dva, jedna.
Ty krása. To se seká úplně. Nevidím. Tohle nová nebo stará mapa? Jo, stará. Já myslím si, že si to jako pamatuju, jo. Je to video, že je dlouhý, to má 25 minut. Teda 25, já jsem blbej. Teď až mi to došlo 23. Já si spletu. Chci, aby to bouchlo víc. Prostě je malý. Ale bouchá to UFO konečně. Já jsem rád, že bouchá. Tohle už je dobře. OK. Tak to je úplně všechno. Takže já jdu rozsvítit a udělat konec videa. Přátelé, tak doufám, že se vám live event líbil. To video je dlouhý a nevyplo se to, takže Redmi 7a, děkuju ti. Je to dobrý. A já jdu dát exit a už se podívat, co tam nás... Joha, teď už bych to vypnul jenom. Teď už tam vlastně je jenom toto. A to je tak nějak všechno. Takže tohle je úplně všechno k tomuhle videu. Já se s vámi tímto loučím a zatím čus u nějakého dalšího Fortnite videa.